Tralalí, tralala. Tralalí, tralala. Matko země, tvá síla je ven. Větrem fučíš a za to náš dík. Chtěli bychom další dítě. Pracujeme na tom. Pěkná práce. Pije nenápadně, ale každý den. Jde to s ním teď z kopce. Někdy blábolí úplný nesmysl, ale k doktorovi ho nedostanu. Pojď na grl. Naši nejsou doma. Jsou 4 hodiny ráno, proč mě nebereš mobil? To je letos poprvý, co jsi mě nevyšupal. Tak proč nic neřekneš, to já mám na všechno myslet? Řekni mi, co ti chybí. Lásko, nic mi nechybí. No přijdete, doufám. Thank you.